Honem, utíkej, utíkej, honem. Honem, šlápni, na 4. Běž na 4, běž po kolínkách, hled, honem po kolínkách. Tak to pěkně do země. Tak to tam? Dobrý, tak tam je dobrý. Tak je tady. Tak, a kouváme. Já si to říkám. Další. To nepropůlí. Tak pojď, jdeme. Naber. Adam, jo! No, před rámenou, ať si to vyjádřeš. Táhnout zpátky. Já jsem se dala táhnout zpátky ke slečně. To nemůžeš, to musíš zapíchnout. No to by bylo, to by měla. To ani chlapi nepíšou tak daleko. Mají sundané gumy. To já vím, že sundali, ale jako i tak. Říkali, že už je to na doraz, jako ta guma. Jo. Tak jedem. Nesmí to kmutat, jako nesmí. Onem, ještě za B. Ještě kam dojde dál, ještě. No! Ještě dál. Jo, je tam, Dani. Umetla. Ty až poneseš mě, já jdu taky mezi děti. Já si mám ostám. No, ale to počkej, to skončí. Matka tak podsloužila do 200. Zvýšila jeho sebevědomí. Ne, ale učili se zúčastnit, je to tak. Výborně. Kolíky tady vraťte. Tak jedem. Utíkej. Vyměný počálky vracejte. A jo, zaber. Na výlet. A jo. Dopředu ještě. Ještě to jde Dej, ticho, dej. Hoď to, mohla to hodit. Nemůže to hodit. Jo. Dobrý, remíza. Bylo to tady. Remíza. Jsme to viděli. Ale dej to tam zpátky. Střídáš mě, ať si zapálím, ty kouříš prostě. Můžu vázat teďka. Jo. Já nejsem pedofil, já jsem jenom nedočkavej. No, a když si kouzla, jo. Tak ještě na to nošení zpátky. Ne, oni jsou nějaký strašně hubení. Jo, a když poneseš jí zpátky, ne, to se to těšila. To bylo asi.